Nechci, aby kvůli migračnímu paktu, který schválila Fialova vládní pětikoalice pro Českou republiku, vraždili afričtí a islámští migranti české občany, tak jako to vidíme v Německu a v západní Evropě. A právě předtím varuje naše kampaň. K odpovědnosti za teroristický útok nožem v západoněmeckém Solingenu na veřejné slavnosti minulý týden se přihlásila skupina Islámský stát. Při tomto útoku, ke kterému se doznal dopadený syrský migrant, zemřeli 3 lidé a 8 dalších bylo zraněno, z toho 5 těžce. Tento člověk oběti úmyslně pobodal na krku. V rámci Německa nejde zdaleka o ojedinělý čin a musím říci, že i v západní Evropě jsou útoky nožem od migrantů a potomků migrantů jako na běžícím pásu. Podle dat německého spolkového ministerstva vnitra se jen za loňský rok v Německu odehrálo 8951 zločinů s použitím nože. To znamená přibližně 25 takových útoků denně. Spolková ministryně vnitra chce proto rozšířit zóny, kde bude nošení nožů zakázáno. Ministryně rovněž plánuje zakázat ve veřejném prostoru nošení nožů s čepelí delší než je 6 cm a úplně chce zakázat nože s vystřelovací čepelí. Jde o pokrytecké řešení, které nereflektuje skutečnou příčinu těchto násilných činů. Tou skutečnou příčinou je přece nezvládnutá nelegální masová migrace z Afriky a muslimských zemí do Evropské unie, kterou právě podporuje vedení Evropské unie a Fialova vládní pětikoalice. Znovu se tak potvrzuje oprávněnost dlouhodobého postoje hnutí SPD k nelegální migraci a k jejímu řešení na úrovni Evropské unie. Potvrzuje se tak i adekvátnost naší současné vizuální alegorie, ve které poukazujeme na vládou Petra Fialy podporovaný a na úrovni Evropské unie schválený migrační pakt. Cílem hnutí SPD je dosáhnout toho, aby v naší zemi nedocházelo k obdobnému zabíjení našich občanů ze strany nelegálních migrantů z islámských zemí jako v Německu a jinde v západní Evropě. Odmítáme také přerozdělování migrantů z cizích států do České republiky a odmítáme za ně platit takzvané vysoké výpalné. Příští měsíc v září jsou krajské a senátní volby. Přijďte k volbám a podpořte SPD, protože je potřeba rychle udělat změnu. Ten takzvaný migrační pakt Evropské unie má totiž začít platit za 2 roky. To znamená, musíme urychleně vyměnit Fialovu vládu a prvním krokem bude právě úspěch v krajských volbách.